Čau lidi. Přejdeme na trošku vyšší obtížnost rovnic a mrkneme se na kvadratické rovnice. Ty poznáme podle toho, že je v nich vždy neznámá x s druhou mocninou. Jdeme na to. Obecný tvar kvadratické rovnice vypadá takto. Je tu ax na druhou plus bx plus c a to celé se rovná 0. x jsou neznámé a ačko b, c jsou nějaká obecná čísla, přičemž na to, aby to byla kvadratická rovnice, tak musí mít zajištěno, že tam je ten člen x na druhou. Tím pádem ačko nesmí být 0. kdyby tady bylo 0 x na druhou, tak to tu vlastně mizí a jednalo by se o lineární rovnici. Vůbec to označení kvadratická rovnice je od slova kvadrát, tedy na druhou. Takže, jak už jsem říkal v úvodu, kvadratické rovnice jsou ty, které mají ve svém zápisu neznámou na druhou. Příkladem takové kvadratické rovnice může být třeba tady tato. Minus x na druhou plus 9x minus 14 rovná se 0. Dostáváme se zde trochu do problému s tím, jak přijít na to, co za x můžu dosadit, aby se ta levá strana rovnice rovnala pravé. Protože na rozdíl od těch lineárních rovnic, já tady nemůžu vyjádřit x rovná se. Mám tady sice 9x, ale zároveň tu mám i x na druhou. A nejsem schopný prostě dostat na jednu stranu x a na druhé čísla, jak jsme tomu byli zvyklí u lineárních rovnic. Jak teda vypočítat kořeně takové rovnice? Tady se musíme spokojit s tím, že existuje vzorec, který to za nás vypočítá a já je tady ani v tom kurzu nebudu odvozovat, protože ono to sice ne, by nebylo zajímavé to odvození, ale stejně nám potom při dalších vypočtech k ničemu není. Ten vzorec vypadá takto a říká nám, že dva kořeny, které pravděpodobně vyjdou, proto je tady index 1 a 2, se vypočítají pomocí těch koeficientů, těch čísel, která stojí před x na druhou, x a tady to číslo. Když se podíváme na tu naší rovnici, tak co je Ačko? No, Ačko je počet těch x na druhou. Tady to x na druhou je kolikrát? No, minus jedenkrát. Takže Ačko je minus jedna. B je 9 a c je minus 14. A tady vás musím upozornit na to, že je úplně šumák, v jakém pořadí ty členy té rovnice jsou, protože já tu rovnici klidně můžu napsat ve tvaru minus 14 minus x na druhou plus 9x rovná se 0. Jenom jsem přeházel ty členy, s tou rovnicí se vlastně nic nemůže stát. Hodně lidí by ale zmátlo to, že jsou zvyklí jako Ačko brát to, co stojí na první pozici. Bčko to, co je na druhé a Cčko to, co je na třetí. Protože znají obecný zápis té kvadratické rovnice. Ale ty koeficienty nejsou vázány na pořadí, ale na to, u jaké moci stojí. Ačko je tedy to, co stojí u x na druhou, takže Ačko je furt minus 1. Bčko je to, co stojí u x, takže furt 9. A Cčko je to číslo, které u sebe nemá tu neznámou. Pokud chci vypočítat kořeny naší rovnice, tak tato čísla musím naházet do vzorce na vypočet kořenu kvadratické rovnice. B je 9. Pak tady máme plus, minus. To vysvětlím, co se s tím bude dělat. Tak to tady zatím jenom napíšu. V té odmocnině bude 9 na druhou, což je 81, minus 4 krát A je minus 1. C je minus 14. lomeno 2a. Ačko je minus 1, takže tady máme minus 2. Prvně se vypočítáme to, co je v té odmocní. Minus 1 krát minus 14 je plus 14, takže to tady zredukuju. A 4 krát 14 je 56. 81 bez 56 je 25, takže tady v té odmocní už nám zběde pouze 25. No a teďka, co znamená tady to plus minus. Nám tady vznikají totiž dva kořeny. Jeden vznikne tím, že použiju to znamenko plus, takže to bude minus 9 plus odmocnina z 25 lomeno minus 2 a u toho druhého kořene bude minus 9 minus odmocnina z 25 lomeno minus 2. Odmocnina z 25 je 5, takže to můžeme smáznout. No a můžeme dopočítat ty kořeny. Minus 9 plus 5 je minus 4, děleno minus 2 je 2, takže to je jeden kořen. A minus 9 minus 5 je minus 14, děleno minus 2 je plus 7. Takže kořeny tady této původní rovnice jsou 2 a 7 na rozdíl od lineárních rovnic, kde ten kořen byl většinou jeden, tak tady můžeme mít klidně kořeny dva. Pokud bychom chtěli, tak se to klidně můžeme ověřit zkouškou. Když do té levé strany dosadím třeba dvojku, tak co nám vyjde? Minus 2 na druhou plus 9 krát 2 minus 14. Tady nám vychází minus 4 plus 18 minus 14. No a to se rovná 0. No a to se rovná té nule, která je na pravé straně. Dosazením sedmičky bychom dosáhli stejného ověření. To, proč je možné, že má kvadratická rovnice dva kořeny, si můžeme ukázat na grafu kvadratické funkce. Když tu levou stranu rovnice budeme brát jako funkci a zakreslíme ji do grafu, tak tady máme parabolu a můžeme si všimnout, že nulovou funkční hodnotu ta funkce má ve dvou bodech. Tady ve dvojce a tady v sedmičce. Takže se nám tady krásně propojuje znalost kvadratické funkce a kvadratických rovnic. Vraťme se na chvíli zpátky ke vzorci na vypočet kořenu. To, co je pod odmocninou, se označuje také jako diskriminant. A tady tento diskriminant rozhoduje o počtu řešení. My totiž víme, že pod odmocninou může být pouze kladné číslo. Pokud je pod odmocninou záporné číslo, tak protože tahle odmocnina je vlastně druhá, tak ten výraz je potom nedefinovaný. Jo? Neexistuje odmocnina ze záporného čísla. Neexistuje nic jako odmocnina z minus čtyř. Tedy aspoň v oboru reálných čísel. V oboru komplexních čísel to jde, ale o tom si povíme někdy jindy. Diskriminant u naší rovnice se vypočítal jako 81, tedy 9 na druhou, minus 4 krát, co to tam bylo, minus 1 a minus 14 a vyšel 25. Ten diskriminant vyšel kladný a proto, když jsme tady dělali to plus minus, tak nám vyšly dva kořeny. Takže z toho můžeme usoudit, že když je diskriminant kladný, tak ta rovnice má dva kořeny. Pojďme se podívat na rovnici, kdy množství kořenů bude jiné. Bude to rovnice 2x na druhou plus 16x plus 32 rovná se 0. Když vemu ten vztah na vypočet kořenů, který máme tady, a dosadíme do něj a, b, c, jo, tady a je 2, b je 16 a c je 32, tak si ukážeme, jaké kořeny tady vyjdou a kolik jich tu bude. Fajn, takže dosazujeme podle tohohle vzorce minus B, to je minus 16 a teďka odmocnina a v ní diskrimina. Takže B na druhou. 16 na druhou je 256 minus a podle toho vzorce tady má být 4 x A, což je 2 a C je 32. 4 x 2 krát 32, opět vyjde 256. Takže tady tenhle ten člen 256. No a vidím, že v té odmocnině mi vychází 0. Jo, 256 bez 256 je 0. Fajn. A dělíme ten výraz ještě 2 krát ačko, tedy 2 krát 2, a to je 4. Toto je přesně situace, kdy diskriminant, vyšel nula. A protože to, co vlastně vytváří dva kořeny, je tady to plus minus, tak plus minus nula mi vlastně s tím vypočtem nic neudělá. Protože mi tady stejně ve výsledku zbyde pouze minus 16 lomeno 4. To, že si tady nahoře udělám plus minus nula, no tak přičítání a odčítání nuly přece nic nezmění. Takže kořen této rovnice má hodnotu minus 4, můžu o něm prohlásit, že je to vlastně dvojnásobný kořen. Takže pouze minus čtyřka je řešením této rovnice. A pokud bych se na to díval skrze grafickou představu, tak když vemu tady tuto levou stranu jako funkci, tak kdy se tato funkce rovná nule? Kdy je její funkční hodnota nula? No, tady ten graf mi říká, že y rovná se 0, tedy osu x, ta funkce protne pouze tady v tomto jednom bodě. Takže to je grafické vysvětlení toho, proč může mít kvadratická rovnice právě jeden kořen. Ukážeme si teďka poslední možnost, jak kořeny kvadratické rovnice můžou být. Máme tady tuhle rovnici. No a můžeme teďka mechanicky vzít ten vzorec na kořeny kvadratické rovnice a dosadit do něj. Vypsal jsem zde to, co je ABC a můžeme dosazovat do vzorce. Takže B je trojka. Plus minus odmocnina, 3 na druhou je 9, minus 4 krát 3 krát 1. 4 krát 3 krát 1 to je 12. No a 9 minus 12 je minus 3. Máme tady potom lomeno 2a, což je dvojka. No, teďka ale dostáváme trošku problém, protože je tady přesně ta situace, kdy v odmocně je záporné číslo. Druhá odmocnina ze záporného čísla není definovaná. To znamená, že ten výraz nedává smysl. A proto kořeny této rovnice neexistují. Jo, kořeny jsou prázdná množina. Jinými slovy, já tady nejsem schopný vymyslet žádné číslo, které by splňovalo tuto rovnici. To znamená, že pokud je diskriminant menší jak 0, tak. Ta rovnice má nula kořenu. Když se vrátím k tomu předešlému příkladu, tak pokud je diskriminant roven nule, tak má právě jeden kořen. No a toto všechno opět se dá prezentovat na grafu. Když vemu levou stranu té rovnice a udělám z ní funkci, tak se můžu podívat na to, že tato funkce, respektive její graf, nemá nikde průnik s tou osou x. A osa x vlastně značí tu y nulovou, hodnotu. tady tenhle ten graf prostě nikde neprotíná tuto osu. Tím pádem já vím, že tato funkce nemůže mít nikdy nulovou hodnotu. A protože tam není žádný průsečík, tak řešení neexistuje. Všechny rovnice, které jsme doteďka řešili, měly všechny tři členy A, B, C. Jsou ale dva speciální případy, které můžou nastat, a to je ten, když v té rovnici je B 0 a nebo C 0. Kvadratickou rovnici bez absolutního členem označujeme ty rovnice, které nemají to c. Když vezmu ten obecný tvar rovnice, tak z něho to c vynechám. A příkladem takovéto rovnice může být 2x na druhou plus 8x rovná se 0. Tato rovnice je kvadratická, já ji můžu klidně řešit tímhletím vztahem, jenom si musím uvědomit, že. Když si označuju ty koeficienty, tak A je dvojka, B je 8 a C je 0. Takže tady za to C bych musel dosadit 0. Tato rovnice se dá ale řešit i rychlejším způsobem, a to je vytknutím toho, co ty členy vždycky mají společné, a to je to x. Já tady dokonce vytknu i 2x, ať to máme se vším, co je společné, a potom vytknutí mi tady zbyde x plus 4. A tohle to je vlastně rovní se součinovém tvaru, ke které se brzy dostaneme, ale já tady jenom nastíním, že já tady mám součin dvou výrazů. A dva výrazy v součinu se rovnají nule tehdy, když jeden je nula nebo druhý je nula. Protože 0 x 2 je 0, nebo třeba 4 x 0 je 0. Já potřebuji aspoň jeden z těch dvou, aby byl nulový. Podívejme se na ty dva výrazy, které tu máme. Kdy je 2x rovno 0? No tehdy, když x je 0. Kdy je x plus 4 rovno 0? No tehdy, když x -ko je minus 4. A tímhle tím způsobem jsem schopný si vyjádřit kořeny té rovnice, tedy minus 4 a 0, bez toho, aniž bych použil ten obecný vzorec. Vůči tomu ryze kvadratická rovnice, je typ kvadratické rovnice, u které chybí to x na prvou. Takže obecně bych mohl zapsat, že ta rovnice má tento tvar. Jako příklad bychom si třeba mohli napsat 4x na druhou minus 4 rovná se 0. Jo, vidíme, že tady není to x na prvou. Tuhle rovnici bych klidně mohl řešit přes ten obecný vzorec, jenom s tím uvědoměním, že to b, které bych tam dosazoval, by bylo 0, protože tady žádné x není. Toto rovnice se, se dá ale řešit i jinak, a to tím, že si vyjádřím to x. Já si převedu 4 na druhou stranu rovnice, vydělím obě dvě strany rovnice čtyřma, takže x na druhou rovná se 1, a teďka odmocním obě dvě strany rovnice. Jenže bacha na to, odmocní nás x na druhou je absolutní hodnota z x. Odmocnina z jedné je jedna. No a teďka se ptám, jaká čísla mají absolutní hodnotu jedna. No to je buď jednička, nebo minus jednička. Druhá varianta, jak si toto zapamatovat, je prostě ta, že držím v hlavě, že když odmocňuju, tak pokud je ta odmocnina sudá, tak mi vždycky vyjdou dva kořeny, jo? plus, minus. A je to dáno tím, že minus jedna na druhou je jedna i plus jedna na druhou je jedna. Úplně nakonec bych zmínil to, že když umíme hledat kořeny kvadratické rovnice, tak jsme schopni vůbec to zadání rovnice předělat do součinového tvaru. Ten převod spočívá v tady tomto postupu. Když máme kvadratickou rovnici, tak já ji můžu převést do součinu, kdy tady mám tři členy. První je to ačko, tedy to číslo, které stojí před x na druhou, a potom tady mám součin dvou výrazů, vždycky x minus kořen. Jo, x minus jeden kořen krát x minus druhý kořen. Tohle platí vždycky. Když si vezmeme třeba tu první rovnici, kterou jsme řešili, to byla tady tato, a budeme držet v paměti, že kořeny nám vyšly 2 a 7, tak podle tohoto schématu bych měl být schopen tu levou stranu převést do tvaru a, což je v tomto případě minus 1, krát x minus 1 kořen, což byla dvojka, krát ještě x minus druhý kořen, což byla sedmička. Sedí to? No zkusme si to roznásobit. x krát x je x na druhou, x krát minus 7 je minus 7x, minus 2 krát minus 7 je plus 14, minus 2 krát x je minus 2x. Je tady minus před závorkou, takže tu odstraním a změním všechna znamenka uvnitř. No a když ještě sečtu těch 7x a 2x, tak mi vyjde plus 9x. No a voilà, máme přesně tu rovnici, kterou jsme měli na začátku. To samé, pokud bychom měli tu rovnici, kde vyšel kořen pouze jeden. To byla tady tato fialová. Kořen zde byl minus čtyřka a říkal jsem, že ten kořen byl dvojnásobný. Převedeme na součin stejným způsobem. Vemu to číslo, které stojí před x na druhou, takže 2 krát a x minus kořen. Ten kořen byl minus čtyřka, takže x minus minus 4 mi dá vlastně x 4. A protože ten kořen byl jediný, a tím pádem dvojnásobný, tak já tady tu závorku napíšu ještě jednou. Beru to tak, že ty kořeny jsou vlastně dva, ale u stejné hodnotě. A pokud bych to roznásobil, tak se opravdu dostanu do tohohle tvaru. Ta poslední situace, kdy nevyšel žádný kořen, tak tady tenhle, ten kvadratický trojčlen, rozložit do součinu nejde, protože tady nevyšly žádné kořeny. Jo, takže kdybych použil toto schéma, tak prostě to nerozložím, nejsou kořeny a tím pádem to rozložení do součinu není možné. Díky moc za shlednutí videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ rovnice ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Jsou ni všechny rovnice, které jsme brali v mikropřednáškách, takže minární, kvadratické, exponenciální, logaritmické, prostě všechny, které tam byly. Samozřejmostí jsou i soustavy rovnic a slovní úlohy. Takže je tam vše, co potřebuješ na pololetku, písemku i maturitu. Měj se.